Wohu, my nejhle, jsme se do školy věda. Dneska mám jmenuje Suhace Ranus po 6 domčů, čau domčo. Je, Ahoj. počkej, jo, dobrý. Já jsem dal screen, já jsem dal normálně screen a mě se to najednou seklo. Takže, hej, ty tady si jdeš dokonce odepisovat, ty se soustředíš na několik věcí zároveň. To jako, já holky obdivuju v tom, jak se dokážou soustředit na několik věcí zároveň. Já třeba nedokážu mluvit, no vlastně, já dělám taky to, že mluvím a přitom hraju. Já jsem holka. Je, že to jsem neřekl, teď se tam někdo sestří a bude za mě dělat holku. Ne, to ne. Ale tak to už víme díl, že jo. Cože? Cože? Já nejsem holka, já se nedokážu soustředit na dvě věci zároveň, já se nedokážu pvpčkařit a to a tady ty věci. Pvpčkařit a kecat u toho, jo, to je ono. Jinak domče, jak se máš dneska? Jako dobrý, no. Tak jako dobrý, no. Ty? Jako dobrý. Co ty? Dobrý, no. prosím tě, máme špatno dobrý souřádky, takže to znamená, že by si mohla jít tamhle na mid. Mm-hmm. Jo, chápeš? Jo, jo. Tak to je dobře, to chápeš, protože já to nechápu. Tak, každopádně, kolik máš jablek? Na těž si 7 jablek, to stačí, 7 jablek. Jablek, tak. No, mám. Jo, dobrý, tak. Prosím tě, nehraju to poprvé, jo? No, tak samozřejmě, že ne, ale tak poprvé seš u mě. Jako, ne, že jako... bych to uměla, jo, ale jako... Jako musíte omluvit Domču, nesmíte na ní být zlý v komentářích, protože Domča je poprvé ve videu, takže ona je ještě z toho taková mimo, taková, protože já jsem na ní ještě nalítl, tam jde o to, že já jsem na ní prostě nalítl, já jsem najednou jsem jí napsal ahoj a najednou. Jdeš do videa a ona, co, jaký video, a já jsem na ní hnedka naletěl, takže to mi promiň, ale potřebuju předtoť. Ty šmejde, on mi vyžral slepičku, kterou jsem ti natěžil. Já mám dva stringy. Jo? Takže jo. Jsem tě nemusel. Ale i tak jsem na ně naštvaný, jsem uražený na tohle hráče. Ale já mám špatný souřadky celkem. No tak se o ně postarají, jako já. No, já se postarám o tu PvP část, ale ty si můžeš postarat o souřadky. Okay. Kalem se. OK. Aspoň na ty, a aspoň na takových 250 by bylo nejlepší, aby si šla. Mě stačí 300. 300, ne, 250. Ale čau, Bramboro, nazdar. Čau. Jo, jinak jmenuji se Brambora Josef. Já se jmenuji Brambora Josef. Předešlý video, jestli jste viděli, teda jako nevím, co vyjde dřív, ale buď předešlý, anebo to další video, co vyjde, tak jste mohli vidět, že jsem se jmenoval trošičku podobně. Schválně, jestli mě jako zajímá, co vydám dřív, Domčo, co myslíš, že vydám dřív? Myslíš, že vydám dřív to s tebou, nebo to solo? Nevím, pokud jako... No, no, počkej, už bych se mohl celkem zakopat. Cože? To už 3 minuty. Aha, dobře, OK. Tak. Jakože mám se teďka umřela, jo, ale tak pojď. Jo, aha. Počkej, já jsem se konal hrozně spozdil. Ježíš, já mám hlavně, že mám 18 jablek, jo, jako to je důležitý. Nemám vůbec nic, mám tady, no, irony mám, dobře, tak aspoň něco mám. Tak. No já vždycky jako těžím irony, takže vždycky, když někdo se mnou hraje, tak má postaráno o kovadlinu. Jo, takže ty děláš takovou full iron challenge, když ti to náhodou nevíde ty diamanty, chápu to. No, přesně tak. No, jasný, chápu to dobře. Hej, ale já na tu minimapu prostě nevidím, jak tady svítí sluníčko, já nemám zataženo, protože prostě mám rád světlo, nejsem upír. Tak je problém v tom, že já prostě na tu minimapu nevidím. A tady mám lávu, mám se dotknout lávy, nebo mám jít k lávě. O, diamanty, no tak jsi to vyplatil, nic nemusel odpovídat, už jsem u lávy. A mám diamanty. Jak jsi na tom, máš diamanty? Ne. Ne, no co bych tě těžila. Já si vždycky čekám, musíš chvilku počkat, pak tam bude sázet. Na co bych těžila diamanty, že jo, Domčo, na co? To není potřeba, hele. Dobrý hráči nepotřebují diamanty, jo, dobrý hráči nepotřebují diamanty, takže ty nepotřebuješ diamanty, Domčo. Ale mám diamanty. Tak je neber, prosím. No vlastně pro mě můžeš jít, ale nepotřebuješ, jsi dobrá i bez nich, takže... Já jako počítám s tím, že mě tady dneska potáš, jestli mě nepotáš, tak budu smutnej a zklamaný, takže si musíš snažit. No tak, podle mě... A nebude v popisku tvůj Instagram, jestli nepotáháš. Ha? No tak stane se. No, stane se, no. Stane se, no bože, no. A tady je hrozně moc ironu, a tak o ty se postaráš, tak já se o ně nestarám. Ježišmarja, já mám zase ucpanej nos strašně. No tak to je v pohodě, to je, přesně na to je teďkon období, že jo, léto, no je vůbec, ne, není ještě léto, ne, ještě pořád jaro. Nebo? Ještě není léto, to bude až příští měsíc, ne? Teď za to asi dostanu hodně vysmáto, ale kdy je léto? Oficiálně teda. Mám diamanty každopádně. Domče, taky nevíš, kdy je léto?
Léto. Počkej chvilku, jo? Ne, nehledej si to tam žádný takový. Normálně z hlavy, jestli víš, co, kdy je léto. Nevíš, kdy je léto. Víte to schválně, můžete napsat do komentářů, kdy je léto, protože já fakt nevím. Kámo, ale teďka to mě hrozně strapíš, tjo. Já si nepamatuju. Mě dělá problémy si zapamatovat nějaký datumy. No, třeba to moje. Ale já tam napsal jako na třeba, když máš narozky nebo tak? No, to mám ale na Instagramu. Takže... No to já jako nevím, no. Já se na tvůj Instagram nedívám. No aha, dobře, tak to si beru osobně tohleto. Nekouká se na můj Instagram, co jsem si to pozval za helperku, ona nestalkuje můj Instagram. No, to Kinder dělá, ale já nevím, kostu do videa, ach jo. Je, okej. Okay. Ale jako, teď jsem hodně uražený, že nestalkuješ můj Instagram. Sleduješ ho aspoň? Jo, snad jo. No tak to nevím, jako... Ale jestli zjistím, že ne, tak budu naštvaný. No. Nevím. No, Domčo, každopádně, co si dneska dělá, nebo co plánuješ ještě dělat, ono ještě není tak pozdě. No, tak... budu se koukat na hokej za chvilku. Jo, a jo, proti komu že hrajem? No, jsem ti to říkala. No, já vím, já už to zapomněl. Ale koukám, že jsme čtvrtý v tabulce, tak... Kde? Jo, já myslel... Kde jsi myslel, jako v hokeji nebo tady na UHCčkách? Hokej. Tady máme taky tabulku, jako. A tady proudí voda, ani nevím odka... Jo, tady, chápu. Kolik máš všeho? Pochlup se nám tady trošku. 12 dia, 11 na drvartu, 19 goldu. Jo, já jsem se zadržel nad těma diamantama, protože já mám 13 diamantů. A, jo, a teď tady vidím průrvo. Počkej, my máme jenom 3, no tak to těž, ber všechno, co můžeš. No až tak ještě 4 minuty. No to je málo právě, že? Tak... Lol. Já jsem kopl a měl jsem tady další kejvku, tak dobře no. Mám trhlinu, doufám, že nejsme u sebe, protože potom by to bylo já špatný. Já se podívám, jsi ode mě přesně 180 bloků. Aha, já jsem na 400, no tak doufám, že nejsi taky na nějaký špatný suratkách. Já jsem na 275, 288. Jo, tak to je v chillu, to se stihneme naenchantovat, pokud budou padat dobrý enchanty. To je v klidu. Což by jako mohli, Domče, jak jsi o tom s enchantováním, umíš enchantovat? No jo. Jo, já taky vím enchantovat, vůbec mě za to v minulém videu nezejtilo asi 20 lidí, že jsem tam legal na tu svoji ukrat XP lahvičky, který ani nepotřebovala takovýhle, ne. Žádný takový vůbec. Tam jsou emeraldy, ale já jsem moc línej pro ně chodit až nahoru, co s tím? Je. Mám taky jako až nahoře, no. No, furt jako mají takový spawnutí špatný, já kdyby to bylo na mě, já bych je spawnul úplně dole. Nebo rovnou u stromu, já bych nahradil stromy tady těma emeraldama. To by bylo podle mě nejlepší. Takový speciální event na UHCčka. Že místo stromu, ale kde by se potom vzalo dřevo, z kterého by se potom kraftily věci. No, to jsem nějak nedomyslel. No, to čekáš. Právě jsem svůj nápad úplně... Co? Co stalo? Dobrý, byla jsem blok od hlavy, to jsem padal. Jako já tě asi nepouštím moc k slovu, co? Já vím, já jsem takový... Pohodě, já jsem zvyklá, že jsi ukecanej vždycky. Tak nám pověz něco ty, Domče, tak on to celý nechám na tobě. To je dobrý. A úplně v tvý hlavě si dokážu představit, co tam právě probíhá, úplně... Oh, shit. A tak my už třeba, jako my dva se známe dlouho, si myslíme. Známe, no, jako pár hezkých měsíců už to bude. No, to jo. Já jako čekám, kdy tam nějaký chytrý v komentářích přijde s tím, že proč si zvu jenom helperky, proč si nepozvu... Počkej, vlastně. No, vlastně jo, já jsem si za celou dobu pozval helperky jenom. A žádnýho helpera. Tak samozřejmě, že helpera bych si taky pozval, ale já nemám kamarády, mám jenom kamarádky. Že kamarádi mě nemají rádi. Kolik máš kamarádek? No, tebe ne, přece jenom. Ha. Co? To je dobrý. cože? Tam si skočím pro ty dia... Fuj, tak teď jsem se lekl. Já teď mám 18 dia jenom. Ježiši, ty jsi... Já mám 16. Já jsem chtěl říct, že jsi trapná, že máš tam to a teď se podívám k sobě. Hej, ale počkej, to není sranda, já tady mám hodně moc diamantů u sebe v kejvce, ale mám problém v tom, že je nesmím vytěžit, protože se podívám na ten čas a... Ne, prosím, to ne, já to chci stihnout. Prosím. Panebože, UHC ranu, prosím.
Knížek máš kolik? Hodně málo, nemůžu teď čas sledovat. Já nemám ani lapis, no tak super jako. No tak to seš dobrá, Domčo, no jako. Jako... Asi ten tvůj Instagram tam nebude, no. To je škoda. No tak jako ano. No to je škoda, to jo. Bys byla tak slavná, ježiš, ale nebudeš, no jako. Hm. Ne, samozřejmě, ty jsi slavná teď, že, Domčo. No úplně, jo. Tam jsou ještě emeraldy a já je chci. Oh, ne! Já jsem spadl úplně dolů, ne, no tak už mám smůlu, no. No, tak 10 vteřin, jako. Ach jo, já jsem magor, blbec a všechno dohromady, ach jo. Domčo, promineš mi to někdy, že jsem mohl mít tolik věcí a nemám nic? Jo jo. Mám 55 nedrvartů, takže jako, myslím si, o, co, kde to jsme? Tady jsme se spavnili, vážně se skopala hnedka pod sebe. Tak já jsem říkal, že to je přes vodu. A tak pojď nahoru aspoň, nebo já jsem to tam, nahoře, já jsem nahoře. Já jsem pojď, to celý tady obcházela. Pojď sem tady to vykopej, pojď. A já tady všechno počkej. Vykopu. No šup, Domčo, trošku makej. Tady nebudeš, tady žádný lehár nebude, tady se rychle bojuje a všechno se tady rychle dělá, no, takže musíš si pohnout trošku. Tak. Je, to bylo nějak knížky. Lapis, mám 53 lapisu. A já si nedělám kalhoty, protože na to 14. nemám. 14. Jo, tak já ti dám nějaký. I když to by ti mohlo stačit vlastně. Jo. Galactus mi řekl, že prej jeden lapis se rovná jednomu enchantu. O, Sharpness 4, nebo co můžu mít? Sharpness 4. Aha, no, tak já budu mít teda iron helmu a boty. Ne, tak jo, bohužel. No. Bohužel, no, tak bohužel. Čau, Josefe, počkej, jdu si. Čau. Sharpness 4. Pěkně to ber, já mám unbreaking, bohužel, bohužel, ale nic tím nedělám. Bohužel, Sharpness 4, teda Protection 4, nebo Protection 3 si vezmu, tak. Jinak, Domčo, dneska jsem byl na tom, dneska jsem byl na, jak se to jmenuje, na detektivovi Pikachuovi. Detektiv Pikachu. Fakt jo? Jo. Jaký to bylo, můžu snížit? Jo, můžeš, já jsem už naenchantěnej. Chceš ty stringy? Ne, já mám, nebo jo, hoď mi, já ti vykraftím prut. Musíš hodit přímo na mě, ale. Počkej, chvilku. No tak jako se akorát jo, přímo na mě, jo, dobrý, já jsem slepý. No, promiň, já jsem děsit. Já nemám, prosím, nemáš lapis? Tady. Tak, hodil jsem nějaký věci, nemáš zač. A potřebuji nějaký nedrvarty, kolik máš netherwartů? 15. Jo, takže ti hodím. To potřeboval bych goldy tvoje, nemáš goldy? Mám 6. Cože? Jo, ale mám a máš aspoň jabka zlatý? Mám 7. Dobře, tak promiň, já jsem dneska takový. Jdeš mi na mě. Promiň. Tak, já si koupím je na refil. Ale jo, mám celkem dobrý věci. Nebo tak ti dám rovnou 15. Já vyhodím bordel. 30 ti stačí na všechno, tak. To mi nevyzbyde. A šajze. Dobrý, beru takhle. Tak. Jako upřímně ten detektiv Pikachu, bylo to špatný, protože jsem to vůbec nepobral. Na jako ten konec jsem nepobral. Ten konec jsem totálně nepobral. Jako já vlastně nesmím spoilovat, tak nic. Abych jinak vyspoiloval všechno, kdybych řekl, co jsem nepochopil. Máš Depstridera nebo ne? Já mám. Ok, tak pojď, jdeme. Konečně někdo, s kým když jdu hrát, tak má Depstridera. Konečně někdo. Na ironových botech, jo. No, tak jako hele. Dobře, tak beru zpátky to chválení, ale ne. Chválím tě pořád. Tak pojď nahoru, jdeme nahoru. Jdeme směrem na mě, pojď. No, na čem jsi byla ty naposledy, jestli to vůbec pamatuješ? Hřbitov zvířátek. No a nějakou recenzi tady pro diváky, třeba kdo tam ještě nebyl? Jo, dobrý. Já jsem na tom taky ještě teda nebyl, no. A chtěl jsi říkal. O, počkej, pijem. Chtěl jsem, no ale... Asi nepůjdu. Ale však nic nemá, Ježíš. Ježíš, tak proč, bože, proč jsme to pili? Proč to pila zbytče. Sakra Domčo, promiň, bože. Promiň, jdeš mi na mě zase. Hej, pojď se. Ježíš, kam jdu, ty vole. Čus. Goldy. Oh, goldy. Hele. Já jsem to vypil kvůli tomu dementovi, jsem to vypil. Dobrý, tak já mám když tak pro tebe 10 nedrvartů. Dobře. Tak si to uskladňuj a potom to. Pojďme za bleskama, musíme za bleskama, pojď. Pak to co? Jako je tady ještě celkem hodně hráčů, je tady někdo dobrý, kdo by nám mohl zabránit k vítězství? No tak i z tvých hráči, očí. Kteří nejsou známí, nemusí být to jako... No tak jasný, ale jako z tvých očí, říkám. Já vím. Jako... Já jako nějak extra, ne to.
Jako asi, jako ten Brambora by nám to mohl překazit, ten Brambora Josef, ten by nám to fakt jako mohl překazit, jo, to jsme. No, ten určitě, to je. Hele, no, hele, Artur nějaký. Počkej, nechoď, nenabíjej, já se bojím o tebe. Nenabíjám. Konečně bych ti nevěřil, ale... Takže bych ti nevěřil, ale bojím se o tebe, víš. Jo, jo. Počkej, jsou tady dva, pojď, musíš domčo, pojď, šup, šup. Já běžím, ježiš. Arture, skap! Tam nabíháš se. Ten má nějaký divnej nick. A jeden nekal ho tam, a? Ježiš, tady má nějaký logi. Pěkně, pěkně. Zabijáci. Jsme největší zabijáci. Hejlovec a Domča, největší zabijáci na světě. Jdeme, jdeme Domča dál. Nepřibíde žádný věc, neměl nic. Promiň, dobrý. Tady další týpek. O, další dva dokonce. Vypadají jako Alexové, ale můžou být dobrý. Cože? Zabiješ je? Jo, v pohodě, jsou Flyron. Chudáci, týpek se proti mě vrhne, ani si nehytne, koukej, pum. Hitnul si! Počkej, jsem se jak držel. Aha, ten druhý avkuje, pojď, co mu uděláme? Čím ho ubijeme? Strangekou. Lol, Strange jedničkou, dobře. Já než tam doběhnu, tak ty ho zabiješ. Dobře, no, čekám. Jo, počkej, počkej, já jsem úplně zapomněl, pojď se ho přebrat, vlastně oni měli Fudia, promiň. Jdeme zpátky, nebo tady taky, měl něco, Kalho, ty máš? Ne, máš. A kdo měl Fudia? Tady, tam ty by měli Fudia, ne? No, ale ty to neměl Enchantly. A, no tak jdem dál, no. Dobře. Ježiš. Já mám ale knockback na mečem, je to hrozně špatný jako pro to, když tady není nikdo dobrý. Nebo dobrý, tak jako dobrý můžou být i hráči, jak jsi říkala, který nejsou známí, ale myslím si. Ale zase jako full řek... iron. Ty jsi měl nechal? Pastička, pastička! Čau. Ty jsi mě zazdila. Nazdar. Čau, nazdar. Tak jo, jdeme dál. Mám 5 kilů, kolik máš ty kilů? Jeden. Já nemám ani asistenci. No, tak já jsem dneska nějaký rozitej, no. Promiň. Promiňeš mi to někdy v životě vůbec? Jo, nikdy jo. Za pár let, za 32 let, jako Marvich Zalban za 32 let, že? Za 32 let to server promine. O, oh, voda! To je můj živel. Se mi líbí. Mid? On je tady mid? Není tady mid. Proč jdeme pryč od midu? Hej, koukej, kolik je tady hráčů pořád, lol. Tak to je hezky pěkně. To je hezky pěkně. Pěkně, hezky pěkně. No tak, počkej. No, já čekám. Čau. Ha, tady jdeme. Nějakej bílej tady je. Doufám, že mi to nenahlásí někdo jako rasismus, protože to není rasismus, tak jmenuje. Teda je, má takovou barvu. Tak už jsme skoro na středě. No tady byly hodně blesky. Pastičky! A tady nějaká... Starina, to je taky nějaká hráčka, jo, tak známá. Tak pojď nahoru. Já jsem Starina, nevím. Ale to nebude dobrá, ne? Já vůbec nevím, jak hraju. Prosím tě, maximálně jsem to někde viděl, někde na síni slávy, ale tak to neznamená, že budou dobrý, že jo? Jo. Třeba takovej ten... Ty tady děláš, že jsem úplně nejlepšího, to je Tak jako, vem si, teďko máme celkem jistou výhru, když neuděláme velkou kravinu. A to ale by se musel udělat fakt velkou. Radši nepředbije. A to je pravda. A počkej, tam jich je nějak hodně, hodně. Dámy a pánové, jdeme do pořádných fightů dneska. Jsou tady dva, no. No jako nevím, když tady máme ještě Aeronové věci. Jdeme. To dáme. Domčo, ty se držíš to... jako dál, protože máš ty Aeronové věci. Protože ty se drž dál, je přede mnou, okej. Okay. Ok, well. Nazdár! Jako jsi si jistá, že do něho chceš jít, máš Aeronové věci, já se bojím o tebe. Já bych to rád dohrál i s tebou, holka, ne bez tebe. Jakože... Ochu. Ne, asi nice nějak sekla, ne? Jdu do toho druhýho. Já se jak sekla asi. Tak pojď. Když to je na V1. Dobrý, pohodě, tady je mrtvej. O, počkej, dobrý. Pojď si přebrat ty věci rychle. Domčo, pojď. Ne, já si to přebíral. A tady ty jeho věci. Mám 40, mám přes tak Netherwartu. Okay. Depth Strider 3, protože mám diamantové boty. Jebado. Protection Scroll, ty si sám vezmu. Sharpness 3, knížka. Dobrý, mám pro tebe něco. Pozor, u tebe je. Jo, co? Už si jdu pro ní, pojď sem. Kat, nemáš nějaký... Počkej, počkej. Boty? Tady máš diamantové boty Depth Strider. Tak, teď jsem odvedl tvoji pozornost a můžu jít do ní. To je taktika, ne? Jako. No, dobrý, tak jako kodě si ty killy vem, že jo? Tak chápeš pro video, jinak bych tě nechal, já jsem na tebe hodnej, ty to víš. Ona nemá Depth Strider ve vodě, tak to GG, holka. Já bych něco řekl, ale nebudu vlastně. Já jsem hodnej na všechny. No to teda nejseš. No to jsem. Nebo tak, nechceš si jí dát? Ne, tak běžte. Tak já ti nechám další holku, kterou najdu. Máš nějaký, teda chceš nějaký jabka nebo?
Mám 6. Tak tady blok máš, já jich mám 48, na? Si řekni, bože. Máš náhodou ironovou helmu? Teda ironovou, diamant. No, jo, počkej, tady se jdu podívat, tady na ní. Dobrý, v klidu, nepotřebuji. Chceš nedrvarty? Mám protection 3 pro tebe. Na, tady máš, prosím. A jdu se trošku pospojovat meče, bych mohl. Taky si vypiju všechny poušny už. Tak. Fire resistku a speedku. Hej, teď se to tam nějak killilo, viděla jsi to? Máme kovadlinu. Nemáme, myslím, ale na, tady máš irony, je, jsem ti hodil do vody. Vycrafti prosím tu anvilku, nebo já ti vycraftím. Jo, jo. Já budu gentleman. Ne, já si vycraftím. Ne, já ti vycraftím, pojď. A pozdě. Ne, tak já ti vycraftím novou, koukej. Protection 4 časy. 16 levelů. Je takhle. Jsi protection 4 časy. A já nemám až žádné zpětku. Jo, bral bych, dal bych si. Dal bys jsi. Hele, týpek. Počkej, já jsem ti to ne, nesebrala. Jdeme, jdeme holka. Tak pojď, teď si ukážeš počkej. Trošku ty, jo? Teď si ukážeš trošku ty, jak to zvládáš, ty látečka. No úplně to jo. Tak pojď domčo, ale. Jsem já jdu, nechal. Já jdu. Promiň, tak já nechtěl řvát, promiň. Popátku. Kde byl týpek, on je v zemi. On je ten týpek z Babylon. Tak jo, tak já jdu to. On já se jdu. Bojí holky. No, však. Tebe. No. Co? Počkej, cože? Hej, to je tak špatný, že zrovna s tím, že holka v vlastním videu. To je špatný. Tak ty sam naběhl, že jo? No ale tak ty jsi tam přišla taky, že jo? A já jsem ti řekl, že tě ho nechám. Jaký raven? Seš si jistá, že ho dáš? Já nevím. Tak si, hele, ty poslední dva ti nechám. Nech si ty poslední dva. Já se pokusím, jo? Ale... Jo. Já budu tady jako support z výšky. Jo? Dáváš? Ježiš, seká se mi to nějak, ty jo. Au, co mě hituje? On tě zabil. Oh, sakra. A má heal. On ještě zabije. To ne, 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 kámo, tak to ne. Tak má srdíčko. Já jsem mu nechal srdíčko. Ježiš, Domčo, to je hrůza s tebou, ale fakt. Ale už na ten zpětku. Domčo, ach jo, dám ti jednu příležitost někoho zabije, on tě zabije, ten týpek. No tak, asi jako. Ale pěkně mě dává. Tak jsem asi mrtvej. To si děláš srandu. Tak máš tak zpětku, však jsem mu nechala kolik srdíček? Ty maximálně, ne? Nevím, ale on měl z tebe heal, protože jsi sebral tu hlavu, víš, a ono je to celkem špatný potom proti němu jít. No pojď, to dáš. Tak pojď. Teď používám tvojí medicínu, jaký ti to je, co? Chudák se sekl, ty jo. Come on, ne! Takový kousek! Ne! Já se na to fakt můžu vykašlat! Ale dobrý. Jemu zbyly 3 HP. Co měl za brnko? Musel mít full protection 4 a k tomu sharpness 5, ne? No však měl sharpness 5. No, takže to je přesně tak, ta chyba. To je přesně ta chyba tohle, že jsme se rozdělili, já jsem to říkal. Pokud neuděláme nějakou fatální chybu, tak to dobrý. Tak teď jsem asi hodně znehodnotil situaci. Špatně jsem vyhodnotil situaci. No nic, tak já teda moc krajku za zhrnutí toho videa, pokud se vám video líbilo, nechte like, odběr, zvoneček. Zase jsem dal screen, dneska už pozdraví za video. Pojďte to video sdílejte, Domči Instagram máte dole v popisku, stejně jako můj, tak tam hnedka běžte na hodit follow. Děkuji vám ještě jednou moc, mějte se, no a zatím ahoj. Ahoj.